pozor! A nastartováno. A kluci z Kostova předvádí svůj požární útok. Košiš, až to máme? Teď máme. Ale dobrý jako 7-9 Košiš hodině. Vola z mašiny už letí rozdělovač na místě. Voda projede rozdělovačem. Pojdice, pojdice, není pojdice. Není pojdice, není pojdice, už má. A máme se raženo. Pravý teď, 27,72, výsledný 31,9.